Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Tady je Jana z ilearncheck.com a naše dnešní téma je lokál, mužský, rod, životný nebo maskulinum animátum. O mužském rodě neživotném, ženském rodě a středním rodě už jsme mluvili. Dám tady k videu odkaz, abyste se na to mohli podívat, nebo taky do popisu videa. No a teď si řekneme, jak je to u maskulin animát. Takže tady můžou být tři koncovky. Je to U, I, a nebo ovi. Takže ještě připomenu lokál šestý pád, kom, čem. Například v, kom, čem, o, kom, čem. Takže když mluvíme o mužském rodě životném, nejčastěji asi bude předložka o kom, o čem. O kom je ta kniha, o kom jste mluvili a podobně. Koncovka U bude u tvrdých koncovek. Například o panu bílém. To bílém to je adjektivum a tady vidíte U. Nebo o tom člověku. Pamatujte si, že slovo člověk má normálně tu koncovku U. Nebo o pánu Bohu. Takže jestli jste věřící, tak jestli jste křesťané, tak pán Bůh, o kom, o čem, o pánu Bohu. No a nebo ještě jedna náboženská varianta, například o Ježíši Kristu. Tam je tradiční, že na konci se používá U. Ale normálně tu koncovku U tak často v mluvené češtině nepoužíváme. Tvrdá koncovka má normálně plus ovi. Jediný případ, kdy to používáme, je, když máme více slov za sebou, více maskulin za sebou, tak to první slovo bude mít koncovku U a druhé bude mít koncovku ovi. Ještě si napíšeme nějaký příklad. Ale teď jdeme na koncovku měkké i. Takže to je u měkkých koncovek. A co to znamená? Opakování je matka moudrosti. Takže měkká koncovka to je ž, š, č, r, s, j, d, d, ň, nebo koncovka tel. Jako pravidlo, ale můžou být nějaké výjimky. Takže například o kom, o čem, o muži, o otci,
Takže otec, otci, vidíte, že tam není e v tom lokativu, nebo o příteli, o chlapci, a podobně. Takže v tomto případě ž, c, tel a tady ještě jednou c. Ještě si dáme více příkladů, takže se nebojte. A teď, kdy se používá ovi? Koncovka ovi je univerzální, ale hlavně u tvrdé koncovky a u měkké méně, hlavně u jmen. Co to znamená? Například, když vezmeme jméno Tomáš, tak o kom, o čem? O Tomášovi. Jenom když bude ještě jeho příjmení, potom použijeme tu krátkou variantu o Tomáši. Ukážu za chvíli. Dále například o Ondřejovi. Na konci je j, to je měkká souhláska, ale jestli použijeme jenom to jméno bez dalšího, tak bude ovi. A dále, ještě jsem zapomněla, koncovka a taky. Takže například o kolegovi, kolega, o kom, o čem, o kolegovi, nebo o tátovi, táta, o kom, o čem, o tátovi. V tom případě a je pryč a plus ovi. A ještě možná pár příkladů tvrdé koncovky o šéfovi, o dědečkovi, o synovi, nebo o bratrovi a podobně a tak dále. Tak a teď ještě ta situace, kdy je více slov. Takže když je více slov nebo jmen za sebou. Například o panu prezidentu Václavu Havlovi. Tak máme tady slovo pan prezident Václav Havel a máme dvě varianty, jak to můžeme napsat nebo říct. Jedna varianta je ovi až u posledního slova. A druhá možnost je, že to alternujeme, takže o panu prezidentovi Václavu Havlovi.
Takže alternace u ovy. Ale vždycky u je první a ovy je poslední. V takovém případě bude i to jméno s měkkou koncovkou jenom i. Takže tento prezident už zemřel, ten už není prezidentem, tento člověk. A teď je prezident Miloš Zeman. Takže o panu prezidentu Miloši Zemanovi. Nebo o panu prezidentovi Miloši Zemanovi. Jestli se Miloš jmenuje náš kamarád, řekneme, že mluvíme o Milošovi. A jestli řekneme i příjmení, bude i. Takže tohle jsou hlavní pravidla pro lokativ u mužského rodu životného. A teď bychom ještě zkusili pár slov na cvičení. Tak tady jsem připravila 17 frází nebo slov a vaším úkolem je dát je do lokálu. Tak to zkuste. Jenom pozor, slovo král a vítěz mají měkkou koncovku. No, když už to dělám, tak teď už pracujte sami, ale vy, kteří potřebujete pomoc, tak já označím ještě další měkké koncovky. Tak je to strýc, ředitel, tel, Lukáš, š, herec, c, učitel, tel, a řidič. Tak tohle jsou měkké koncovky. A teď už se podíváme, jak by to mělo správně být. Takže o strýci. Může být i o vy, ale častěji se u měkkých koncovek používá prostě i. Pacient. Tvrdá koncovka, takže o pacientovi. Strejda a o strejdovi. Bůh o Bohu. Tady si musíte pamatovat. Ředitel o řediteli. Může být taky o ředitelovi. Petr Novák, takže první bude mít krátkou koncovku, druhé dlouhou. O Petru Novákovi. Lukáš Werner. O Lukáši Wernerovi. Herec, měkká koncovka, o herci. A pozor, tady to E zmizí. Když je koncovka ec nebo ek, jako taky tady, tak to zmizí. Tak František, jestli máme jenom to jedno jméno, tak o Františkovi. Ale jestli přidáte i jeho příjmení, tak potom by bylo o Františku Palackém například. Pan doktor o panu doktorovi. Manžel, tvrdá koncovka, o manželovi. Král, takže to je výjimka. Tady vidíte, že L je tvrdá koncovka, tel je měkká koncovka, ale ve slově král je
měkká, není tvrdá, jako u slova manžel. Takže o panu králi. Ale kdyby to bylo příjmení člověka, jako například Novák, tak potom řekneme o panu královi. Vítěz, člověk, který něco vyhrál, o vítězi. Ale může být taky o vítězovi. Učitel, o učiteli, nebo třeba o panu učiteli. Tam by byla krátká i u toho druhého slova. Děda, o dědovi. A Karel IV. O Karlu, ta krátká forma, čtvrtém. Samozřejmě napíšete číslo 4. A poslední o panu řidiči, ale je možné také říct o panu řidičovi. Tak doufám, že tomu rozumíte. Jestli je to všechno moc komplikované, tak je možné si pamatovat jenom tu koncovku ovi. Ale později, jestli chcete mluvit a psát dobře česky, tak teda bohužel jsou všechny tyhle varianty a ještě dodatečná pravidla. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, můžete mě taky podpořit přes Super Thanks a nebo jako moji patroni na Patreonu. Předem vám za to moc děkuju, přeju krásný den a naschledanou.